Čau Vec Bando, zdraví vás Mike Handy a vítejte u vánočního detail videa. A aby video působilo opravdu vánočně, tato kopretina dostala ježuchovu čapicu, přidal jsem tu GTA sníh, sem tam nahodím rolničkový efekt, fejkový sníh a máme tu vánoční video jak vyšitý. Dnes koukneme na top 8 detailů z GTA 5. Takže sednout na zadek, nastražit uši, oči, dejte odběr a jdeme na to. Detail číslo 1. Mužské NPCčka se zastávají žen. Není novinkou, že si NPCčka všímají více svého okolí. Například pokud najdete na NPCčku autem, jeho reakce budou buď to, že se bude snažit auto zastavit pomocí rukou jako Jedi. I am a Jedi. Like my father before me. Marně? A nebo uskočí. Stejně tak, pokud nabouráte v jeho blízkosti, zareaguje. Buď to stojí jako péro a čumí, nebo vytáhne telefon bez čočky a všechno si vyfotí. Perfektní detail ale je, pokud budete obtěžovat slovně nějaké ženské NPC. Pokud vám dá jasně najevo, že ji obtěžujete. V okolí si toho všimnou, většinou mužské postavy, konflikt začne požduchnutím a poté vás budou chtít zmlátit, což znamená stejně zabít. Stejně tak se bod zastane své nejspíš přítelkyně, pokud leží spolu na pláži. Pokud budete interagovat na ženské NPC, stoupne si její nabíječ a asi víte, jak to dopadne. Bude vám chtít dát do držky. Detail číslo 2. Realistická reakce na granát. Tento detail je dost cool. Je trošku morbidní, ale za to opravdu alles gute. Pokud hodíte granát k nějaké skupince NPCček, jejich reakce je taková, že... Co to bylo? A bum. Teď si asi říkáte, proč neuskočil. No, protože asi úplně nečekáte, že si budete povídat na ulici a někdo vám hodí jen tak random pod nohy granát. Ano, v GTA je možné vše, ale to ti boti nevědí, že žijou v tak pojebném světě. Pokud ale hodíte granát pod nohy někomu, kdo už něco takového čeká, například policajt nebo voják, tak ten okamžitě zaregistruje granát a odskočí a snaží si tak zachránit život, což ne vždy se povede, ale někdy to opravdu přežije, dokud mu nepřistane pod nohy další. Detail číslo 3. Reakce kočky na střelu. GTA 5 se jako první vytasilo s pěkným zvířecím arzenálem. Ano, už i San Andreas nabídlo 3D želvu, 2D ryby plus 2D ptáky. Ale tohle je trošku jiné kafe. Moc pěkný zvířecí detail je reakce zvířete, pokud zaslechne střelu. Teda přesně řečeno kočku. A nejlíp takovou, která zrovna počítá ovečky. Takže stačí najít takovou homlesáckou číču, co spí, a při výstřelu z hlučné zbraně vyletí jak z praku. Zbalí všech 5 čvestek a zdrhne. Je až obdivuhodné, že jí netrefil šlak, ale nezapomeňte na to, že je to kočka. Takže pokud jí trefilo, má ještě 8 životů. U ostatních zvířat už to nehraje žádnou roli a ve většině případů se dá na útěk. Teda krom této číči, ta vás chce sežrat. Detail číslo 4. Auta mají různé typy pneu. Tento detail není úplnou novinkou, protože jsme na něj mohli narazit už v GTA 4. Jenže ne v takové míře jako v GTA 5, protože právě v GTA 5 je jich hned několik druhů. Pokud se teda budeme bavit o osobních automobilech. Amerika má takový vzor pneu. Sport zase takové pneu. A i vzorek pneu ovlivňuje jízdní vlastnosti. V North Yankton můžete narazit zase na auta z řetězy. A i ty mají zlepšené jízdní vlastnosti na sněhu. V poslední řadě jsou tu pak auta, u kterých je vidět různost pneu na první dobrou. Jako jsou offroady, kamiony a pracovní stroje. Detail číslo 5. Pásovci ničí silnice. V GTA 5 se jako ve vůbec prvním GTA objevili pásovci. Tedy hlavně tank, který měl opravdový pás. Doposud měli totiž tanky v GTA kola, což jako není úplně real. To, že s pásem vyjedete v podstatě každou překážku, vás asi nepřekvapí. Stejně tak jízda v terénu, pohoda. Co je ale detail? Pokud s tankem vyjedete na silnici, můžete si všimnout silného kouře, odletujících kousků asfaltu a dlouhou stopu po pásech za tankem. A to je fakt cool. Pásy u tanků jsou totiž většinou vytvořeny z oceli, což má ničivý dopad na asfaltové silnice. Tento detail je sice jen kosmetický, ale rozhodně dodává dobrý pocit při jízdě v tanku. Detail číslo 6. Silnice jak v Česku. Tohle musím pochválit, protože zachycení silnic je tu opravdu realistické. Jako nevím, jaké silnice mají v Americe, ale chvíle mi to přijde, jako by se Rockstar inspiroval v České republice. No však koukněte, není to fantazie? Díry, které se nikdy neopraví, slátanice asfaltu, propadlé kanály, které vždy dají zabrat podvozku. Jako 50 odstínů šedí se silničářem Christianem Grayem. Ten největší detail spočívá v tom, že to není pouze namalovaná díra, ale opravdová 3D díra. A při rychlé jízdě vám opravdu nepomáhají. Kanály jsou propadlé, díry se nesnaží nikdo opravit ani je označit. Krása. Pokud máte nějaký decent nebo supersport se sníženým podvozkem, pak se může jednoduše stát,
Dopičtím. Myslíte si, že je na tom Amerika hůř jak Česko? A co Slováci? Kdo má nejhorší silnice? Detail číslo 7. Grove Street vždy pomůže. Tohle snad už udělal každý hráč v GTA. Přijdete k Ammunition, zamíříte na prodavače, on na vás začne střílet a vy na něj zavoláte Benga. Po chvíli ho Benga spacifikují a vy máte čisté ruce. Stejně tak už jste někdy vyprovokovali NPCčko na ulici a snažili se jeho ránu nasměrovat na jiné NPC. A konflikt se tak vyřeší sám. A opět máte ruce čisté. Jak si ale neušpinit ruce, pokud máte Wanted level? V GTA 5 původní Grove Street přebral gang Balas, takže tam s hvězdičkama ani nejezděte, protože tam z toho vznikne jedna velká přestřelka, zaměřená převážně na vás. Kousek od Grove Street je ale místo, kde přebývají zelení týpci z Grove Street. No a pokud hrajete zrovna za Franklina a dostanete se do konfliktu s muži zákona, tak Franklin jakožto bývalý gangsta boy stačí přijet na toto místo a o zbytek už se postará Grove Street. A ruce jsou opět čisté. Michael i Trevor mají ale smůlu, protože Grove Street je nezná a do konfliktu se nezapojují. Takže už zbývá jen jedno. Musíte utéct. Detail číslo 8. Parkování botu. V životě není nic perfektní. Pokus o tuto neperfektnost můžete najít i v GTA 5. Tady si dal Rockstar opravdu záležet, protože vytvořil naprosto realistické parkování. A vždy se najde někdo, kdo zaparkuje jako k***t. A v GTA je to každý druhý. Dámo, to kdo vás učil parkovat? No já mám řidičák teprve od včerejška. No ty vole! Auta totiž na parkovišti stojí převážně skřiva. Ještě víc tomu dodává i lehce povytočené kola. Což vy jako hráč nemůžete. Tohle umí jenom boti. Zase ty? Nejsou boti lepší než hráči? Nějak moc toho umějí. Teda krom parkování. Co to jako dělá? Co to tam tak krutí tím volantem? No a jestli jste došli až sem, napište mi do komentů cokoliv, ale hoďte tam tyto dvě srdíčka, ať vím, kdo kouká až do konce. Díky moc, mistři. Jinak pokud vás toto video opět obohatilo a alespoň zahřálo na duši, zanechte mi like a nějaký koment, ať si po večerech můžu počíst. A odběr, pokud chcete takové další videa, třešničkou na dortu už je zvoneček, který vás ovšem informuje hned, co vydám něco novýho. V poslední řadě vám chci popřát krásné prožití vánočních svátků, pohodičku a zdravíčko. Dárky jsou jenom formalitka, hoši. Na to serte. Díky moc, mír v duši a čágo bélo. Viděl jsi už toto video? Tak šup na něj. A tady jedno kliknutí na odběr. Hehe.